K tomu, abyste mohli opustit republiku, zavraždili několik lidí a několik svědků. Vy ho zastřelíte, zabijete pro peníze? To je odboj. Komunisté zabíjeli miliony lidí. V Rusku všude. A tyhle ty lidi chtěli mít svobodu. Probíli se to. A jen blahopřeji. Tak když tam seděli, tak proč jste tam na ně nevběhli, jako na tu policejní stanici? Proč jste nebyli takový hrdinové a nešli jste na ně tam? Armádní muzeum Vojenského historického ústavu Praze na Žižkově. Jan Němeček, dobrý den. Dobrý den. A s námi Josef Mašín starší, historie CS. Kdo byl vlastně Josef Mašín starší? Chceme-li hovořit o Josefu Mašínovi, musíme se podívat na historii celého rodu Mašínu. Je to v podstatě historie starého českého selského rodu, pocházejícího z Kolínska, kde se Josef Mašín narodil v roce 1896. Tak, jaká byla tradice v tomto rodu, i on se měl stát hospodářem na svém rodném statku. Nicméně jeho úděl byl poněkud jiný. Jeho úděl vlastně změnila už první světová válka, kdy narukoval do rakousko-uherské armády, tehdy ještě jako student hospodářské školy. A stejně jako řada dalších Čechů, nezůstal v rakousko-uherské armádě a při první příležitosti přešel na ruskou stranu. Zde si podal přihlášku do nově vznikajících československých legií na Rusy a stal se legionářem. Už jeho činy v řadách československých legií naznačovaly jeho další osud. Byl to člověk, který byl nebojácný, který šel do každé akce, ať už v řadách rozvědky, ať už přímo v bojových akcích. Mašín se zúčastnili bitvy u Zborova, šel s bezpříkladnou odvahou. Byl při bojích na sibirské magistrále těžce zraněn a byl také mnohokrát vyznamenán, ať už ze strany ruských vojenských úřadů, tak ze strany československého velení. Po první světové válce zůstal v řadách československé armády. Já jsem někde četl, že byl poměrně vzpůrný, že říkal do obličeje nadřízeným, co si myslí, a tak je to pravda? Ano, samozřejmě. On nekoukal na to, kdo před ním stojí, jestli před ním stojí jeho podřízený nebo nadřízený, či dokonce nějaký generál. On v podstatě každému řekl všechno na rovinu. Samozřejmě tento přístup některým vojenským funkcionářům imponoval, ovšem samozřejmě některým také neimponoval. No postupu to nepřidává na vojně. To zcela určitě. Každopádně dotáhl to ne tak daleko, jako samozřejmě někteří legionáři z dob prvního odboje. Nicméně v září 1938 při mobilizaci už velel dělostřeleckému pluku v Praze Ruzyni jako zatímní velitel. On, jako celá řada dalších důstojníků československé armády, odsuzovali postoj československého politického vedení, které kapitulovalo před podmínkami stanovenými velmocemi na Mnichovské konferenci. Ale nicméně už tehdy začíná uvažovat o jakýchsi podmínkách, které by mohly přijít při odboji. Přichází 15. březen 1939, další těžká rána pro Mašína. To se traduje, že měl nějaký konflikt s generálem Šárou v té době. Mašín se totiž rozhodl neuposlechnout rozkazu československého vrchního velení a rozhodl se, že se bude se svým plukem proti okupantům bránit. To samozřejmě bylo nepřijatelné, uvědomme si, že to byl pluk, který sídlil v Praze Ruzyni, čili šlo by o konflikt přímo v hlavním městě. A to znamenalo, že bylo potřeba ho nějakým způsobem přesvědčit, samozřejmě ze strany nadřízených, také generála Šáry. K tomu konfliktu bych jenom poznamenal, že generál Šára za války vstoupil do československého odboje a byl na cesty popraven.
Došlo k potyčce, traduje se, že Mašín se vrátil s potrhanou uniformou domů a byl krajně rozezlen na své představené a rozhodl se, že začne s aktivním odbojem proti Němcům. Čím spočívala odbojová činnost Josefa Mašína? Předně to bylo ukrývání zbraní pro potřeby československého odboje, protože odboj se prostě bez zbraní dělat nedá. Samozřejmě přicházely další neméně významné okruhy. Byla to činnost zpravodajská, která ovšem Mašínovi nebyla tolik blízká, jako byla činnost sabotážní. V této oblasti získal dva věrné, dá se říci, parťáky, nerozlučné druhy, se kterými vlastně zůstal až do smrti, štábního kapitána Václava Morávka a podplukovníka Josefa Balabána. To si ke mně nesmí dovolit ani hrdina od Zborova. Zázrak Mašín. Není divu, že měl zaražený postup. A za co vůbec? Protože při manévrech poslal jednoho francouzského poradce někam. To je pěkná ostuda armády. Tak se to veme. Když se Němci vtrhli, tak jim chtěl v kasárnách podminovat sklad zbraní. 4 hodiny mu to kamarádi rozmlouvali. Jednomu Majerovi přitom natrh ucho, plukovníkovi Špačkovi vyrazil 2 zuby. Za toho suspendovali. Jo, kamarádi. Stejně jim ty zbraně nakonec ukradli s autama. Jo. S Petkem Mašínem byla vždycky sranda. A na Morávka mě nešajíte. Takže skončili jsme jmény Morávek, Balabán, Mašín. Jim se říkalo 3 králové. Pánové se mi také doplnili na 3 krále. Jiří Kocián. Dobrý den. Petr Koura. Dobrý den. Jak to bylo s těmi 3 krály? Tak 3 králové byla jedna z nejvýznamnějších organizací československého nekomunistického domácího odboje. Ti lidé vzešli z odbojové organizace Obrana národa, jejíž první garnitura byla zlikvidována na přelomu let 39 a 40 a vlastně přechází právě na jaře 40 Obrana národa na práci menších zakonspirovaných, velice dobře organizovaných skupin. A právě 3 králové jsou jednou z těchto skupin, tvoří ten faktický výkonný štáb Obrany národa a jejich práce zasahuje od sabotáží přes vydávání ilegálního tisku až po předávání zpravodajských informací a v závěrečné fázi i obsluhu rádiové vysílačky. Oni dělali sabotáže i v Německu, že? Pokud vím. Ano, je to známý ten případ na tom berlínském misi nádraží. Tam se pokusili o takovou velkou sabotážní akci a v podstatě plánovali ataky proti vysokým nacistickým hodnostářům. Ty jsi přece Mašín, seš to ty. Jsem důstojník Československé armády pod přísahou. Zem nic nedostanete. Nebuď blbý. Víš ty, kolik česká oficíři běželi k nám, aby o tvá identita informovat mohli? Mašín, taky přísahali. No, Obrana národa. Vy pěkný spolek. Ale teď mi řekneš, kde jsou ty 2, co utekli. Mluv! Kde je Morávek? Tak já zmíním, že všichni 3 králové, když se pokusila německá tajná státní policie zatknout, tak se bránili se zbraní v ruce. Nejprve byl zatčen Balabán 22. dubna 1941 za pomocí konfidenta. Pokoušel se bránit, byl zraněn výstřelem do nohy a byl tedy brutálně vyslýchán. 13. května 1941 byl zatčen Josef Mašín, taktéž on se pokoušel bránit, kryl své druhy Peltána a Morávka tím, že střílel na příslušníky gestapa a skutečně těmto dvěma mužům se podařilo uprchnout. Sjeli po ocelovém lanku z vysokého patra budovy a Mašín svojí statečností a tím tedy, že se obětoval pro tyto své spolupracovníky, tak jim alespoň prozatím zachránil život a mohli nadále pracovat v odboji. Komisař gestapa Willy Abendschön údajně tvrdil že po válce při výslechu, že nezažil, že to byl nejstatečnější a nejrytištější protivník, jakého poznal Mašín.